Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u dnešní 101. epizody ze série Slovenská vesnice. Máme druhý zimní den, já jsem se rozhodl, že zimu vezmu trošku rychleji, to znamená, že takovým mým plánem je vždycky jednu epizodu z jednoho dne. Ona tam i nějaká ta pracovní náplň je, protože já musím přes zimu prodat brambory, musím prodat siláž, kterou mám hotovou, odvozit štěpku, odvozit ovoce a zeleninu, takže já mám jakoby práce hodně. Samozřejmě na druhou stranu umím si představit, že to není úplně záživný, takže tu zimu, ne že bych ji samozřejmě přelít, ne že bych nějak extrémně urychloval čas, že bych vůbec zimu nehrál, to vůbec ne, ale asi to bude vycházet, že co den herní, to jedna epizoda, jo, takže v dnešním dni, tak, no, to je sranda. Škodovku tady odsud ani neodjedu. Dobrý už. Každopádně dneska bych se chtěl věnovat prodeji siláže, kterou mám vyrobenou u skleníků vlastně ze zbytků a z plevele a tak dále, vlastně z odpadního materiálu. Mám vyrobenou siláž, takže to bych chtěl dneska prodat, protože je na to výhodný den, je výhodný den na prodej siláže. Podíváme, jestli to tak je, sice stojím ve křižovatce a ono tu nic nejezdí. Jo, takže je poměrně výhodný den na prodej siláže, takže určitě bych šel dneska nebo pojedu teď aktuálně prodat siláž. Já se kouknu ještě, jak jsem na tom ohledně zvířat, jenom až dojedu na statek, abych to tady někde nenabořil. Takže pojedeme prodat siláž. No a máme třetí sezonu víceméně za sebou a čeká nás sezona čtvrtá. Rád bych dokoupil nějakou louku, udělal další pole. Myslím si, že budu mít velký problém, ale opravdu velký problém s krmivem pro prasata. To jsem trošku podcenil. Tak, koukám, že mi tu zase napadl sníh, takže tady bude trošku asi divočina. To jsem trošku podcenil, protože tam nevím, jestli vydržím celý rok, já nemám kukuřici, jo? Já mám hrozně málo kukuřice, takže nemůžu dělat vlastně šrot. Tak, tady nevím, jestli nezůstanu vyset, jestli tam někdy přejedu. Super, povedlo se. Takže nemůžu dělat šrot, no a uvidím tedy, jestli budu mít aspoň nějaké obilí třeba na krmení prasat, nebo čím ty prasata vlastně vůbec budu krmit, no, musím něco potom vymyslet. Každopádně bych chtěl vlastně vydržet, neprodávat prasata, nebudu žádný nakupovat, oni přibývají poměrně rychle, jo, 124 prasat, 19 krav, takže už mám vlastně další telátka, už bych měl mít 3 telata. Tak, tady tohle je špatný, to je bík, to je špatné, ostatní jsou krávy, takže to je dobrý, takže tam budou, že jo, další telata, bude mléko, takže tohle z toho tele pak nejspíš prodám, protože to aktuálně nepotřebuji. Tak, ovce super, slepice v pohodě, takže musíme doplnit u prasat žrádlo. No a hlavně chci vyrazit tedy prodat, tak tady mám techniku, budu se taky zaparkovat, ale chci vyrazit prodat tu siláž, takže jedeme prodávat siláž. Já mám siláž vlastně u skleníků, takže co sebou vezmu? Já sebou vezmu asi jenom vejtřasku. Já nic jiného brát nemusím, naftu mám. Takže já dojedu jenom opravdu prodat siláž a vrátím se zpátky. Ještě bych mohl, když už tam budu, tak bych mohl vzít ještě rovnou i cisternu a rozvozit tam vodu do skleníků. Koukne tam na tom sen. Ono je tam té vody dost, ale když už tam budu, tak můžu trošku naplnit vodu. A taky vygenerovat nějaké palety, protože tady koukám, že bych za chvilku mohl taky mít už plno, takže jich tam pár vygenerujeme. A trošičku přemýšlím, že bych asi na odvoz těchto palet použil nějaký autoload vlek. I když to v této sérii nepoužívám, na balíky to nepoužívám, ale ono těch palet, ono jich bude snad 400,
to i při frekvenci jedna paleta za půl minuty, tak bych to dělal snad 3 hodiny, nakládal, jenom nakládal. A paleta za půl minuty, to si myslím, že se mi asi ani nepovede, to ani nepřevezu z pravý strany na levou. Tady na tom sněhu je to docela divočina. Ale dá se, dá se. Tak, můžeme vyrazit. Myslím si, že můžu trošku zrychlit. Taky bych určitě rád vyrazil i do lesa. Právě s vejtřaskou, s dlouhou nástavkou na kmeny odvozit a nebo odvozit pár kmenů na pilu. Takže i to bych rád udělal, uvidíme, jak se zadaří nebo nezadaří. Jak vidíte, stále mi tady blbne prostě ta grafika, stále mi tady blbne ta textura, já opravdu nevím, čím to je. Zkoušel jsem už úplně všechno. Něco to prostě dělá, jo? Něco mi to způsobuje tohle a já fakt nevím, proč na této straně toho kopce to prostě také blbne. Ještě mi napadlo, ale to je asi kravina, že by to dělal ten vodojem, protože to je jediná věc, která vlastně tady je a na druhé straně není. Jo, mnou přidaná, protože vlastně jako stroje to způsobovat teoreticky nemůžou. Protože s tou vejtřaskou jedu z druhé strany kopce. Takže ten by to by to způsobovat nemělo. Já samozřejmě počkám tak, až mi pěkně šoupne kolega pod vlak tady. Čekám, tady mám ve zvyku čekat kvůli tomu, že už se mi jednou stalo, že mi vlak srazil toho parťáka přes follow me mod, tak aby se mi to neopakovalo, tak raději čekám, aby mě dojel a přejeli jsme to oba dva společně. Tak. Takže tady mám silář. Jo, co to bylo tohle? Ďábel. Tak, super, takže já si tady jenom odstavím zatím cisternu. Potom vemu vlastně i plnou cisternu i zpátky. Tak, no a tady jdu tedy nakládat siláž, já bych ji nakládal možná z boku. Takže co já k tomu potřebuju? Já když tady odkryju. Vemu tady tenhle ten pás, budu to nakládat normálně tady pásem dopravníkovým. Tak, jak to máme? Tak. Tady budu muset celý oběc. Ono se mu moc nechce, ale už zrychlujeme. A hned rovnou asi začnu dělat možná i novou siláž, uvidím. Protože tu mám zase nějakých 20 tisíc, takže bych teoreticky mohl udělat novou siláž. Jinak tady mám právě vygenerovaný už nějaký ty palety. Takže uvidíme, kolik to hodí. Jako uvidíme. Nebo respektive v mém business plánu, když to tak řeknu, napočítáno, mám poměrně hodně. Jo, tam jako skoro 300 tisíc, když započítám brambory prémiové, když... Tak. To nabralo sníh. Já tam samozřejmě musím pod to věc korbou, aby to začalo sypat. A uvidím, jestli mě to začne sypat siláž, nebo co to začne sypat. Začne sypat sníh. No a teď co? Sníh. Takže to aspoň takové odebere sníh kolem té silážní jámy. No, tak hold odvezu někam také sníh. Takže můžu také pásem uklízet sníh, to jsem ani netušil, no ale tak jako... No, už se chytnul, už to sníh nakládá. Tak já to také můžu vlastně trošku vyčistit. Věřím, že příště už sníh nechytne, že už chytne rovnou tu siláž. Tak, super. Tak, teď chytnul co? Teď mi přijde, že zase chytnul něco jiného než siláž. To je jedno, takže sníh ten já odvezu. Ten já odvezu vysypat tamhle dozadu k plotu.
teď mi to přijde, že chytnul zase pro změnu tu řezanku, která byla mimo tu silážní jámu. Ale tak to taky nevadí, takže tady bych vysypal sníh. Uděláme takový kopeček, uděláme si tu umělé Alpy. Tak, super. No, uvidím, co to do mě začne sypat teď. Obávám se, že to bude právě ta řezanka. A jak to nevadí, tak zase pozbírám řezanku, no a potom už to musí být ta siláž, protože sníh je odklizený. No, přesně tak. Přesně tak, jak jsem se obával řezanku a teď to zase chytlo sníh, takže o řezanku jsem přišel. Teď to chytne co? No tak. Trošku nechytne tu siláž. Tak to zkusíme ještě jinak. To zkusíme také zepředu. Ne z boku a třeba to klapne. Já už jsem vyvážel asi dvakrát, nebo jakoby dvě tyhle hromady už jsem vyvážel tímhle s tím pásem, takže to jde, jo, abyste si nemysleli, že to nejde, že zkouším něco, co se mi nepovede, povedz by se to mělo. Jenom jsem to nikdy nevyvážel v zimě, nikdy jsem to nevyvážel v tomhle tom nejvýhodnějším čase na prodej, nebo v tomhle tom nejvýhodnějším prodejním čase. Aspoň si myslím, že jsem to nikdy nevyvážel v zimě, nebo možná jednou, jo, vlastně. A víceméně tu siláž mám dvakrát do roka, že jo, protože to vyvezu, naplním a potom zase jdu vyvážet. Já semka nemám přístup k tomuhle pozemku a nemůžu sypat sníh k sousedovi. Tak, semka přístup mám. Jo, semka přístup mám. Takže to vysypu sem. Tak, super, a jdeme zkusit, co nám to začne nakládat teď. Zanku a už to zase bere sníh. Tak jako přece jeden sníh nemůže brát do nekonečna. Tu siláž to prostě nevezme. Tak zase navezu sem. Můžu teoreticky dát ten pás přes foloumí za tu vejtřesku. Můžu také uklízet sníh na silnici. Což samozřejmě je blbost, jo, ale jako napadlo. Tak, a co to bude nakládat teď? Bude to nakládat už tu siláž? Nebo to nebude furt nakládat tu siláž? Zase to veme sníh. Zase to čaplo sníh. A potom řezanku, takže zase ještě jednou odvezu sníh. No, abych teda dneska celou epizodu nevozil jenom sníh, tyjo. To snad ne. Teď mi to zase nasype řezanku a ta hned za chvilku zase zmizí určitě na sníh, ne? No, to říkám. Tak, ne, tam mám řezanku a už to zase sype sníh. Tak. Startujeme, pustíme a furt nic, věřím, že tady to asi chytlo nějaký sníh tady po okolí, různě všude možně, nemožně. Ale jestli to chytne. Tu řezanku někdy taky, nebo teda tu siláž.
To je otázka. Já věřím, že to chytne tu silář, nebo mělo by snad ne. Až tam tu řezanku všechnu z toho vyhážu. Tak, zase další hromada sněhu. A tady za chvilku bude hromada, že tady už neprojedu. To je štěstí, že nejde vlak, to tam ustřelilo. Tak, vysypeme. Už tady pak budu jezdit s těma paletama, tak to bude taky divočina, no. Tak, teď mi to dám nasype co? Teď tam se nasype řezanku, ne? No. Asi láš furt ne? $63,000. Pás je zapnutý. Vyložit zde, vypnout vykládání, zapnout nakládání. Nevím, proč to tu siláž nebere. Se dokojí tomu, že teď mám v tom autě tu řezanku, nějakých těch 6, 32 tun. 32, no tun. Ne. 32 litrů. Tak, já bych ji sklopil tady. A jestli když tam teď najedu, tak jestli už to začne sypat tu silář. Nebo to nebude sypat furt nic. Jako kdybych to takhle už několikrát neodvážel, tak bych si řekl, že to takhle asi fungovat nebude. Ale protože už jsem to opravdu několikrát odvážel. Tak, zapneme motor, zapneme pás. Tak nasal tu siláš, ne? Zase nasal nějakou řezanku. To je tamhle ta řezanka, která je tamhle vzadu. Vezu semka, tady ji také vysypu na stranu. Tak to teď opravdu těžko říct. To je zase chyba s tím pásem. Proč to nejde? Proč mi to tam tu siláž odmítá načíst a odmítá nakládat? Zabralo řezanku. Tak, de facto převážím skoro ten pás. No a tu siláž to prostě nenabere. Takže já si budu muset pro čelní nakladač a budu to muset nakládat normálně nakladačem, no i když jsem to vždycky dělal pásem. No nevadí, tak já to vezmu pro nakladač, nebo já si doběhnu pro nakladač a vezmu to na... Tak, teď se chytla, teď se chytla. Tak, no, vydá. Teda nevím, proč se chytla také blbě vedle. Asi je to nějaký posunutý. Ale vypadá to, že se siláš chytla. Tak, super, no, jasně, no, to se chytla, no, ale... Jenom 6 litrů, ale umí to tu siláš nakládat. Sníh. Tak já si fakt Tak, teď to zase vypadá, že se chytla silář. Tak uvidíme, kolik ji naložím tentokrát. Tady tam hlavně už mám zase sníh místo siláže.
Tak, teď už to vypadá líp. Teď už to vypadá, že už by mohla se naložit v nějakém rozumném množství. Že bych teoreticky mohl i tu první várku odvést. Jestli tam tomu možná vadí i ten sníh, vlastně u těch pneumatik. Jo, že to celý trošku blbne. Víte, že mi to třeba hlásilo i plný stav vlastně odběrného místa na hnůj, když to řeknu u kravínu, nebo skladu na hnůj u kravínu, jenom kvůli tomu, že tam nasněžilo. Jo, a kvůli tomu mi to hlásilo prostě, sem už se hnůj nevejde a přitom to bylo prostě poloprázdný. Takže myslím si, že už jsem problém vychytal, ať o to nepřijdu, ať to zase nasálo sníh. Takže já dojedu hod, budu jezdit po kouskách a ono jezdím jenom tamhle hned doprava, jak vidíte tu budovu. Jo, ale tohle z toho pozadí rozzářený, opravdu nevím, co to dělá. Jo, a těžko říct, prostě zkoušel jsem s grafikou už úplně všechno, různý nastavení, v okně, bez okna, přeinstalovat ovladače a malý nebo nízký detaily, vysoký detaily, nejnižší, nejvyšší. Všechno jsem zkoušel a svítí to furt. Tak, módy, který jsem přidával naposled, jsem zkusil vymazat, svítí to furt. Takže opravdu, to bude tak, opravdu mi nenapadá, co by to ještě mohlo dělat, no. A hlavně nikde jinde, na žádný jiný mapy mi to prostě nedělá. Což je trošku škoda, trošku mě to mrzí. Tak. Nebo ne, že by mě mrzelo to, že to na žádný jiný mapě nedělá samozřejmě, ale to, že to na téhle mapě dělá. Takže prvních 7000 litrů siláže, takže z toho by mohlo být nějakých 1400, 2000. Tak jako dobrý jsou, že jo, tak jako já bych teoreticky mohl vydělat nějakých 20 000 na té siláži, jo. Což už je zase dobrý číslo a plánuju, že bych za to koupil krávy. Jo, že za to, co vydělám na siláži, tak to budu investovat do krav. Takže teď mám 1600. A všechno, co prostě teď vydělám, tak za to pak nakoupím krávy. Takže já jenom věřím, že to teď bude už rychlejší, že už se ten pás chytne. Jestli se ten pás bude ještě nechytne, tak já si asi dojdu pro nakladač. Jdu si pro nějaký nakladač a tím bych to tady nakládal, protože jako úplně, abych tu také spopojížděl s pásem po milimetrech a furt řešil sníh a nesníh a siláž a něco jiného, to opravdu asi není úplně v silách nervových. Tam nakládám sníh, nevím, kde ho to zase bere. No nic, já si dojdu pro nakladač. Přejedu sem s nakladačem a budeme pokračovat, protože tohle to nemá úplně smysl takhle nakládat. Akorát bych tu s tím strávil celý den a žádnou siláž bych neodvozil. Takže já si skočím pro nakladač. No a až budu s nakladačem zpátky, Až budu s nakladačem zpátky, tak se zase přihlásím o slovo. Pomalu se blížím s nakladačem k místu činu. Cestou jsem pobalil pár plotů, udělal jsem párkrát hodiny na cestě, ale vypadá to, že bych mohl dojet v pohodě. Bez větších problémů. No a začnu tedy nakládat siláž nakladačem a vyvážet ji vejtřaskou právě do výkupu k prodejci zvířat nebo prodejci se zvířatama, který siláž vykupuje. Já si to tady jenom trošku musím uspořádat, takže já bych tady s tím trošku odjel na stranu, aby mi to tu teď nepřekáželo, tenhle ten pekáč, který stejně nevím, proč tam s tou siláží tak blbne, jestli tomu vadí ten sníh, je to dost možný, jo, že tam tomu prostě vadí ten sníh, který je tady na těch krajích. Tak, potom bych se otočil s vejtřaskou, s tou bych tam taky nějak zajel.
abych se tu mohl s tím nakladačem dobře otáčet, dobře pohybovat. Tak tady je sníh, takže ten ještě tady zajedu vysypat k plotu. Super. Tak. No a vezmeme nakladač a jedeme na to. A? Zrada. On tu siláž nebere ani ten nakladač. Jo, už jo. Už se chyt. Já jsem jel ve špatný pozici, nebo ve špatný poloze lžíci. A teď jenom doufám, že to tam do té větřesky naložím, aniž bych ji odřel. By mohlo také klapnout ze zadu. Jo. Tak, super. A tady ještě dělám jednu věc, já se tady ještě dám na stranu tohle z toho. No a jdu nakládat siláž, že já si myslím, že bych teď mohl chvilku zase pustit jako takový timelapse, protože teď to bude zase stále to samé dokola, to znamená naložit siláž, srovnat lžíci, naložit siláž, kterou to úplně zase nechce, jsou místa, kde to prostě nechce vzít. Tam si myslím, že prostě lžíci už líp mít udělanou nemůžu. No, teď dokonce jako to najíždí přes tu siláž, jo, jak vidíte. Tak prostě do toho tou lžící ani nemůžu. No, zvedá mi to dokonce od tu siláž ten nakladáč. Takže opravdu nevím, co to tady dobne. Ale jak říkám, kdybych tu siláž už nenakládal, tak si řeknu, aha, tak špatný silo, nebo prostě, nebo tady ta siláž, co ho nejde nandat, ale já už jsem z toho tu siláž prostě odebíral, jo. Já už jsem ji tady odvážel, já už jsem ji tady dvakrát nebo třikrát dokonce prodával z tohohle sila, nebo z této hromady. No a teď ji tady prostě nemůžu naložit. Pás ji nebere, nakladač s ní nespolupracuje, opravdu nevím, proč to také blbne. Proč mi to tam prostě nepustí do toho, no. No nic. Já si nechám siláž siláží. Si ji budu muset hold prodat až na jaře. Tam zkusil třeba ještě z boku do toho zajet. No, tak z boku to veme. Takže jestli je tam problém nějak z kraje. A opět tady vidíte, jsem do toho zajel. A že prostě to bere. No, každopádně. Já si tu s tím teď budu asi chvilku hrát. Chvilku se tu s tím budu prát. Takže pustím timelapse. Pustím vám tomu nějakou hudbu. No a věřím, že se mi to povede všechny tu siláž odvozit.
odvezu posledních 2,5 kubíku siláže a mám letošní várku siláží od skleníku prodanou. Celkem to hodí něco kolem 12 tisíc, já se za chvilku kouknu na statistiku. Nakonec se mi to povedlo naložit všechno, i když to bylo docela divoký. Asi příští rok to udělám trošku jinak, asi siláž na podzim si dám někam do nějakého sila, možná kouknu, jestli třeba univerzální silo nebo něco takového umí schraňovat siláž, nebo si tam tu siláž navezu třeba pod nějaký přístřešek, aby přece jenom potom ten prodej byl takový snažší, hlavně tohle to nakládání v tom sněhu v té zimě. Takže příjem ze sklizně 13,5 tisíce, to je vlastně celá sklizeň, nebo celý příjem ze siláží. Jak jsem říkal, plánuji koupit za celou tuto částku nový dobytek, takže kraví pastvina, takže 13 tisíc, takže 6 kraviček koupíme. Koupíme 6 kraviček, když se koukneme na cenu, samozřejmě ona se vyvíjí i cena zvířat, cena kráv. Takže když koukneme na cenu, jo, ale vidíte, že tady je jakýsi jakoby násobek, jo, ta cena je tady v létě vždycky nejnižší a teď není úplně z těch nejnižších, jo, ale myslím si, že je to takový ten jakoby průměr, takže to je docela v pohodě. Ono možná by se vyplatilo počkat ještě jeden den, zase by ta cena mohla být nižší, ale na druhou stranu ono to opravdu to není už taková úspora. Takže já bych vyrazil teď koupit nebo vyměnit nástavbu a vyrazím zpátky pro krávy. Tak, přejedu tedy na druhou stranu, hodím na vejtřasku jinou nástavbu a pojedeme koupit další krávy. Já mám pocit, že ta nástavba uveze asi 2 ty krávy, takže já bych to udělal tak, že se vrátím jenom jednou, koupím 2 krávy dneska a 2 krávy schválně koupím následující den. A jsem zvědavý, jaký tam bude ten cenový progres, jaká tam bude ten cenový rozdíl, jo, protože tady vlastně je ten skok docela znatelný, jo, vemte si, že máme jakoby měřítko 3 a to ještě je to tady nějaký divoký 0, 0, 1, 1, 2, 3, jo, takže nevím, jestli je to 0, 5, 1, 1, 5, 2, jo, takže opravdu nevím, on je to nějaký násobek, on to bude určitě nějaký násobek koeficientu ceny těch zvířat, takže si myslím, že tam ten rozdíl takový nebude. Každopádně koupíme 2 krávy, nebo mám pocit, že se vejdou 2 do té nástavby na vejtřasku, na transport dobytka, takže bych koupil 2 krávy, no a 2 krávy potom koupíme následující den. Tak, následující den, 3. zimní den, nás bude čekat prodej čeho? Prodej tohodle ne. Štěrk ne, to nechci, štěpku, koukneme se ještě na štěpku, taky ještě v pohodě a ovoce, zelenina, tam je to taky, tam máme ještě čas, takže následující den by nás možná mohl čekat prodej ovoce, zeleniny, jak už jsem říkal, tam bych to asi rád nakonec udělal s nějakým outload vlekem, protože jinak bych to nakládal hrozně dlouho. Tady si taky musím uklidit techniku, mám to tu nějaký rozházený. Takže já to udělám jinak. Já s tou nástavbou couvnu sem. Tak, tady odendám tuhle tu korbu a tamhle mám zaparkovanou korbu na dobytek. Tak tam zkusím couvnout. Každopádně následující den buď prodávat ovoce, zeleninu, a nebo vyrazím do lesa na stromy, na kmeny, na dřevo. To bude možná taky ještě výhodnější. Udělat potom i nějaký štěpky, abych následující den potom, až budu prodávat brambory a štěpky, měl co prodávat. Tak, určitě taky budu chtít ještě dokončit nějaké brambory, to já dělám potom už spíš jakoby tady, když mám ve hře tmu noc, protože to už jsem ukazoval několikrát, jak dělám, a myslím si, že už není úplně třeba to znova a znova ukazovat, znova vlastně dělat a třídit brambory jakoby na kameru, protože to je furt to samý, převážení brambor z jednoho stroje do druhého a následně nakládání do návěsu. Já jsem se rozhodl, že naložím 2 ty návěsy, to znamená, budu mít 120 tisíc prémiových brambor, zbytek brambor si nechám si je na jako sadbu a nechám si je na krmení pro prasata, nebo do krmení pro prasata, protože příští rok nejspíš brambory pěstovat nebudu,
Takže to znamená, že já potřebuji vlastně mít brambory na krmení na 2 roky. Což už je poměrně hodně a uvidím, jak to půjde. Když se kouknu jenom, jestli tady k tohle univerzální silo umí přijímat i siláž, nebo jestli tam do toho napíšem, tohle to ne, to je na hnůj, tak, ne, vápno, osivo, tak, tohle to je velký silo, univerzální silo, štěpku neumí siláž tam skládat, nebo respektive siláž tam umístit nemůžu. Tak, multifruit, hnůj, tady můžu uskladnit hnůj, ale siláž taky ne. Tak, tohle je silážní jáma, tohle je jenom rozšíření. Tak, tady už jsem to přejel, takže siláž uvidím, no, já zase přemýšlím právě, že bych ji na podzim potom někam naložil, aby se mi nestalo to, co tuhle zimu, že mi to tam ten sníh takhle zabaguje. Tak, takže couvnem, můžeme rozložit a jdeme nakupovat. Takže říkal jsem, takže 1953, sválně za kolik budou následující den. Tak, jo, takže 2 se vejdou, takže potvrdit, takže máme další 2 krávy, zavřeme a odjíždíme. Takže připravíme si do kraví na 2 krávy. Tím počet stoupne a jenom tady k... Tak. Tím jejich počet stoupne na kolik? Jak jsme na tom? Mám jich 19, takže tím jejich počet stoupne na 21. Tady krmnou dávku určitě taky budu muset udělat. A tady u prasat samozřejmě taky koukám, že už budou chtít taky dosypat krmení. 109 000 litrů za rok. No, tam to bude hodně veselý s tím krmením pro prasata. Protože tam se obávám, že ho budu mít prostě málo. Že ho na tu jednu, možná 2 sezony, nebo na ty 2 sezony prostě, že ho budu mít nedostatek. A protože nemám tu kukuřici do toho šrotu. To jsem trošku podcenil. Myslel jsem, že mám toho šrotu vytvořenýho nebo připraveného víc. A protože se dělá šrot vlastně ze slunečnic, z kukuřic a obilí, tak já ten šrot mít nebudu. Příští sezonu určitě chci pěstovat kukuřici. No ale chci pěstovat kukuřici na zrno, tak uvidíme, jestli do té doby mi ty prasata vydrží, no. Jako snad jo, no. Já bych rád vlastně příští rok měl 2 pole s kukuřicí. Jednu asi na zrno, jednu asi na siláž, takže uvidíme, no. Tak, takže tady vyložíme krávy. Jinak už máme i 665 litrů mléka, takže to je taky už znát, už tam taky máme první litry této kapaliny, této komodity. Tak. Tady otevřu. Tak, 21, celkem se jich tam vejde 200, takže furt ještě hodně velká kapacita, nebo hodně velký prostor k tomu navyšovat počet krav. Když se koukneme, tak aktuálně potřebuju 78 000 litrů žrádla na rok a mám 21 krav, tedy když jich budu mít 200, tak jsme skoro u milionu. Já jim tedy dojedu dát krmnou směs. Já vejtřasku zaparkuju zde, takže jim dojedu dát krmnou směs. No a pojedu k prasatům nakrmit prasata. Ostatní zvířata by měly být v pohodě. Všechno by mělo být nakrmený. Tady je to dobrý. Takže tady. Tak, koukám, že mi nasnědělo do lžíce. Takže já tam sjedu nahoru. Jinak zamrznul mi potok, protože už máme teplotu pod bodem mrazu, což není úplně dobrá zpráva. Asi budu muset nakonec postavit nějaký vodojem i tady, nebo třeba u prasát ve vepříně postavit nějaký vodojem. Takže uvidíme, jak to všechno nakonec bude.
Tak, kolik tam máme? Pokrav 2000, no, takže tam si myslím, že to padne celý. Tam si myslím, že to padne celý, ty zbylý 4000, co tu mám v tom krmném voze, že tam padnou. Ou, jsem si tu rozbil automat na... No, a máme prázdno, a ještě se tam vejde? Tak akorát, takže já teď krmnou směsnou dávku dělat nebudu. Jediný, co já udělám, zkoukám, že začíná opět poletovat sníh, nasypu, dojedu tam nasypat nějakou slámu. Jako podestýlku, abych měl zase hnůj. Takže co použiju? Já si vezmu tady tu sypanou, ať se jí co nejdřív zbavím. Ať tu také není. Takže bych nasypal tady tu slámu jako podestýlku. Musím tamhle z boku. Takže já takhle budu couvat a dojedu tam nasypat slámu. Jo, v Seasons modu víte, že pokud chcete hnůj, musíte mít slámu. Pokud chcete močůvku, nedávejte jim slámu. Já to takto mám udělaný u krav. Vlastně jdu na hnůj. Jo, u krav mám hnůj, mám mrvu, protože dávám slámu, nemám močůvku. U prasat tím nedávám slámu a mám močůvku, nemám mrvu. Jo, v Seasons modu nemůžete mít obojí, můžete mít jenom jedno. Jedno z toho. Tak hlavně si ne... Tyjo, furt boudám, hlavně si nezajet krávy. Tak. Super, takže to jsme doplnili. Tak, zkusíme vycouvat ven, někudy. Když bychom zabili krávu nebo urazili kus kravína někde. Tak, no a vyrazím ještě k prasatům. No a to bude opět z dnešního dílu všechno. Jak jsem říkal, teď aktuálně to nejspíš bude co epizoda. To je jeden zimní díl. Tyhle ty zimní díly teď budou hodně o nějakém prodeji, zejména o prodeji, protože co jiného v zimě dělat ve farmingu. Takže péče o zvířata a prodej. Prodávat, prodávat a vydělávat. No a na jaře bych hned rád koupil minimálně jeden další pozemek. Uvidím, jak mi to všechno finančně nakonec vyjde. Já bych rád, když se na to koukneme, tak bych rád, už jsem to říkal, koupil tuhle tu louku. To znamená 194 tisíc. No a samozřejmě nebráním se k tomu koupit třeba nějaké pole, jo. Tady sedmička za 125 tisíc, sedmnáctka za 159 tisíc. Já si myslím, že i na jedno z těch polí by mi teoreticky možná mohly nějaké finance zbýt. No a určitě bych tím chtěl rozšířit zase své plantáže, abych mohl snáže plánovat pěstování a hlavně lépe pěstovat vlastně plodiny potřebné, zejména pro zvířata. Protože tahle série je právě o zvířatech. Tahle série je právě o tom naplnit kompletně všechny ubytovací kapacity a mít vlastně plný počet nebo plný stav ovcí, krav, prasat. Samozřejmě u těch prasat je to takový trošku na hraně, protože jakoby prasata nepěstujete na počet, že jo? Protože ty vám nic nedávají. Když budu mít hodně slepic, mám hodně vajíček, když budu mít hodně ovcí, mám hodně vlny, když budu mít hodně krav, mám hodně mléka, když budu mít hodně prasat, mám hodně starostí. Jo, když to taky řeknu, tam prostě těžko z toho budu něco mít, takže já bych potom možná časem začal třeba nějaký starší prasata, tříletý třeba, začal odvážet na jatka třeba a zase tím udělal takovou tu přirozenou obnovu, ale myslím si, že i přesto, že budu prasata prostě odvážet na jatka třeba, takže i přesto mi ten jejich počet poroste poměrně rychle. Takže 3000, 3500, já si myslím, že to tam padne většina z toho. No. To tam padla většina z toho. Takže krmivo je v pohodě a ještě vodu. Já tady nemám cisternu. Každopádně, pro dnešek to ode mě bude všechno. Přiblížila se nám opět tma. Já tady, když jsem tady s traktorem, s nakladačem, s čelňákem, tak bych mohl ještě vysypat nějaké brambory prémiové, kouknu se, jak jsem tu na tom, kolik jich mám hotových. Myslím si, že tam něco hotového bude. Nějaké žrádlo tady mám připravený pro prasata, ale je to prostě hrozně málo. Jo, když si vezmete, že já potřebuju prostě 100 000, tak to tu určitě nemám.
Takže odvezu tady k brambory prémiový. Samozřejmě těch brambor bude za chvilku už druhá 60, jeden návěz už je plný. Tady už taky tolik nechybí. Když se kouknu, kolik chybí v tomhle tom, jenom také na závěr. Tak, máme 50 tisíc, nebo 49 tisíc, takže 10 tisíc a mám dalších 60 tisíc prémiových brambor, což je určitě super. Každopádně, já se s vámi rozloučím, opět děkuji za váš čas a věřím, že dnešní epizoda vám přišla aspoň trošku zajímavá, i když samozřejmě byl tam velký boj s tou siláží, s tím nakládáním té siláže. Jak říkám, jako kdybych to předtím minimálně dvakrát už také nenakládal, neskoušel, tak si řeknu, jo, měl jsem si to vyzkoušet, měl jsem prostě zjistit, že to jde. No ale jak říkám, jo, už jsem to prostě dvakrát tím pásem úplně v pořádku nakládal, z boku jsem pásem projížděl skrz tu jámu a všechno šlo v pohodě, tak mě nenapadlo, že to bude blbnout, ale nejspíš to způsobuje ten sníh. No. Tak jo, takže si mějte pěkně a já se u nějakého dalšího videa, ať už ze série Farming Simulator, nebo ze hry Farming Simulator, či z jiné, budu těšit na slyšenou. Tak zatím ahoj.